Dobrovolní hasiči v Rohově uspořádali pro své spoluobčany oblíbený ples. Dneska máme hasičský ples jako tradiční akci, kterou pořádáme každý rok. Zajištěna byla i hudební stránka akce a přítomní si na plese zaspívali a také zatančili. O muziku se nám stará pan Malchárek ze Strahovic. O ples byl velký zájem a sál doslova praskal ve švech. Lidí máme dostatečné množství, máme asi 110 stupenek prodaných, sál je naplněný až po okraj. Nedílnou součástí byla tombola, která v sobě ukrývala mnoho hodnotných dárků. Velice rád bych poděkoval sponzorům, hlavně obci Rohov, panu starostovi Procházkovi, který se nám postaral o dost velkou tombolu, a všem dalším sponzorům. Povznesenou plesovou náladu si posléze odnesli i do svých domovů. Sousedé a přátelé si spolu u stolu popovídali a užili si tak příjemný zimní večer. Z Rohova Radana Doležilová.